Hello, zdraví tě Bozy a já tě vítám u dalšího videa z Robloxu. Dámy a pánové, máme tu další escape a doufám, že z toho videa užijete. Pokud bychom na tohle videu dali přes 500 lajků, bylo by to opravdu super, takže běžte dolů. Víte, že když kliknete na like, tak zmodrá? Ne? Tak to zkuste. Ne, dělám ze stranu, dámy a pánové, nebudu zdržovat a jdeme na to. Hey, let's rob the bank, my team will help you along the way. Ok, tak už tady máme teda úvod, samozřejmě tady máme borca, který nám vysvětluje, že teda máme jít vykrást banku. Takže už jste asi pochopili, že tohleto vlastně video bude o tom, že vlastně bude vykrát asi banku. Doufám teda, že o tom to bude. Já jsem teda si to nějak nezjišťoval, prostě je to od mých oblíbených vývojářů map, takže úplně když jsem to viděl, úplně jsem si říkal, super, můžu to natočit, protože mi to baví a vás to taky baví, takže super. Jinak vám chci moc poděkovat za minulý video, protože tam jste dosáhli přes 1000 lajků, myslím u toho pranku, což je neskutečný, takže určitě v tom budu pokračovat, jenom teď musím něco vymyslet pořádného, aby to stalo za to, jakou tu pěcičku. Dveře jsou zamknuté, jdi zadem prostě a najdi jinou cestu. Dobře, tak ho poslechneme a půjdeme teda zadem, co to bylo? Oh shit! OK. Co to je? Vyskoč na dumpster, to jsou asi kontejnery, nevím, podle tohohle. A přeskoč elektrický napětí, elektrický plot. Jo, easy, super, mám to. Jinak lidi u minulýho videa z Robloxu jste mi psali, že jsem nevzal ten checkpoint, tak sorry. Já jsem si to teda nevšiml a tak teda se omlouvám. Ale tak jako, jsem si prostě to nevšiml, že to nesebral. Tak teďka si na to fakt budu už dát pozor, takže doufám, že už to bude v pohodě a že se vedu každý checkpoint a nebudu si stěžovat. Tak. Teďka tady lezu absolutně nevím kam, já doufám, že lezu akorát dobře, to by bylo špatný, kdyby nelezl dobře. Ale myslím si, že lezu dobře, protože když se na to podívám, tak snad jo. Tak musím plně nahoru. Co? Teď jsem chvilku přemýšlel. Jo. On mi řekl, že ty ventilace jsou trochu zrezlý nebo to a já jsem se k tomu přiblížil a dobré, tak nevím, jestli se to mělo stát, ale asi jo. Tak jdeme dolů. Oh shit, tak jo, tady už máme nějaký lasery. Pozor na to. Tak zase opět zkusíme challenge neumřít, ale jako jsem to zase řekl, tak zase umřu za chvilku. Přiju kartu. Joha, já mám kartu. Jo, jasný, že tady jsou jakoby, tady je trezor, ale my to podlezeme, nebo jakoby, pokud to chápu dobře, jak to bude, podlezeme. A jakoby je divný lidi, že, víte co je divný? Že jsem umřel. Jo, takže to challenge skončí, fakt super Bozy, to je fakt super. Ne, myslím to, že zase opět jsme nevlezli, jakoby zatím jsme nevlezli do žádného řitního otvoru, jako v každém tohleto escape. Když tohle není escape, tohle je spíše, že chceme do té banky, pokud to chápu dobře. Jo, tak dobrý dynamit, jo, tak jo, tak tady už mají dokonce nějaký interakce. Oh, já chci odbouchnout zeď. Hej, ne, já si to chci odbouchnout sám, já si to chci zkusit. Jo. Co? Oh, jsem myslel, že to hodím, ale tak nic. Yes. Počkej, jsme zase v nějakých kanálech. Dobře. Tak to tady přeskáčeme. Oh, tady to vezmeme tudy, protože stejně to musíme vzít. Ne, já jsem si to nevzal. Lidi, já jsem si nevzal toto. Ne. Pane bože, já jsem si nevzal to kladivo, co tam bylo, asi se vůbec nevším. Jaj. Tak počkat, tak to jsem jako bych chtěl očůrat, ale neočůral, protože tady si musím vzít to kladivo, že jo. Každopádně mám pocit, že teď to nestihnu, i když možná jo. Tak, pohoda. Tak, oho, takový obří kladivo, to jak to vytáhle. Tak to rozbijeme a jdeme.
Tak, tady tohle asi taky rozbijeme. Tohle obřím kladivem. Dobrý den, pánové. Dobrý večer, jak pak se máme. Jo, počet co? Jo, to jde přeskočit, tam se, to je právě, kdyby to nešlo. Hej, teď se cítím jak to, ne, Mission Impossible, víte co? Ty úplně takový ten agent. Jo. Jo, tak tady jiný dynamit. Cože? Jo, aha, jasný. Pokud chcete ventilaci, jak za Robuxy, jako to chápu dobře. Ale to je na sraba. Jdeme tudy. Yes. Otevři. Co? Hej, co je? Rabujem, lidi, rabujem, máme pytel peněz. Ne, tak to není za Robuxy, já jsem to, aha, ježišmarja, jsem imbecil. Já všude vidím, že ty minihry všude chtějí Robuxy. A on to nechce Robuxy, on prostě jenom, že s penězma jakoby musím do ventilace. Dobře, no. Tady máme nějakou šachtu, tyjo, tak na to bach. Hej, co? Ne, on mi to chce přisát. Pane bože, hej, co to zase je, já jsem to malinko myslel, že se to stane, ale dobře. Budem dělat jakoby nic, jakoby se nic nestalo. Já nechci do ventilace, teda do toho, do větráku, dobrý. Zvládli jsme to, máme další laser, jo, co to bylo, taky flashbang, ne, úplně. To byl nějaký flashbang a to byl ten monitor. Hej, co to je za lasery, sakra? Tak. Up this rope, ok, máme nahoru, takhle počkej, rope, to je trubka, ne? Dobře, můj překlad asi je špatný, řešte to, my English is very, very good. Tak jo, jdeme. Tak. Tak, paráda. Dobrý večer, pánové, dobrý večer. Jak pak se, hej, tady jsem byl. Tady byla ta zrezlá, jak se to jmenuje? Ta ventilace, jo, ta zrezlá ventilace, to je to slovo. Tak, teďka musím nahoru. Jo, a tady zase tohle moje oblíbené. Jo, a mi to ujelo. Proč mi to ujelo? Můžete mi někdo vysvětlit, proč mi to ujelo? Hej, zase mi to ujelo, a dost. Hej, tak co to je za bordel? Chytni se. Lidi, on se nechce chytnout. Hej, tak co je? Pane bože, lidi. On se nechce chytnout i ty. Proč mi to nefunguje? Hej, ale mi to fakticky nefunguje, lidi. Prostě tohle nejde. What? Hej, buď dělat něco fakt špatně, anebo nevím, ale... Cože? Hej, já to nechápu. Hej, co mi to ne... Prostě to nefunguje. Proč to nejde? Jo. Ne. Doufám, že jsem nezal ten checkpoint. Tam ten. Byl pěkný imbecil. Dobrý. Já nevím, ale proč mi to nefunguje? Protože what? Prostě to by mělo fungovat, ne? No jasně, a teď to ještě spadne. Hej, to je nějaký rozbitý. Lidi, napište mi, hej, zahrajte si tuhletu minihru, dokud tam je, na té stránce. A řekněte mi, jestli vám to funguje, anebo nefunguje. Protože podle mě jako tohle to nejde. Když se na to takhle jako normálně podívám, tak... Nebo jakoby, ono, jako minule tohle tady bylo, že jo? On jako tyhle ty věci tady jsou na těch mapách, jenže tady to, what? Jako teď jsem to sem udělal. Teď co jsem udělal. Já bych to mohl očítovat nějak, ale jakoby, nevím, jestli by se mi to povedlo a jestli bych se na tom vůbec nějakým způsobem udržel, protože se na to podívat, tak já přijdu a nic jako. Maximálně, že bych se na to stoupil, hej, ale... Jo. Hej, už tady je borec. Tak pojď. Hej, jestli jí to bude fungovat, dámy a pánové, tak skočím z bezpadáku. Jo. Hej, taky to nefunguje. Hej, prostě to nefunguje. A ona se zabila. Ona si řekla, to nemá cenu, jdu se zabít. Přece tady nebudu z nějaký boze, a ještě to nefunguje. Hej, co to je? It's broken.
To prostě nejde. Vlastně prostě zabijí chudák. No jasný, teď mi to spadne. What? Cože? Jo, dobrý no, tak dámy a pánové, jo super, fakt paráda, jo tak to jo, tak to je fakt mega, tak tohle si, tak to byla jízda, jo tak tohle říkám, fakt parádní jízda a fakt jsem si ji užil jako, co to sakra bylo? Hej, můžete mi vysvětlit, co to sakra bylo tohleto? Asi ne, co? Jakoby ono to teda půjde v tom případě, ale musíte se fakt snažit. Zdár. Oh, yes, lidi! Yes, já jsem to zvládl! Já jsem, jo, puse, oh my god, oh, lucky, hej to prostě nejde, lidi tohle prostě strašně těžký to dát, ne, a hej a ta borka ne, prej, wow, jak jsi to udělal, já se tam chci dostat taky, hej tak to bylo jak svině tohleto. To bylo tak jak svině. Hej, tak to jo, tak jdeme dále, jako, tady jsme se slušně zastavili, ale zase musím říct, že jsem rád, že jsem to zvládl a nemusel jsem ukončit video někde v půlce mapy, jo, protože tady to pokračuje, jo. Hej, ale tak ty kráso. Tohle by měli jakoby trošku upravit, no, protože nám to, tyjo, než se mi to povedlo, fakt trvalo pár minut, jo, ale... láva. Protože co on říkal? Že potřebujeme auto na útěk. Takže jo, tak je to stejně útěk. Je to útěk z banky prostě. Dobrý no. Jo, a já se zabil, mě zabila láva. Prostě když jdete po ulici a potkáte lávu, to je takový to země láva, víte co? Teď je to zase populární, nebo respektive natočil to nějaký prostě natočil to youtuber známější a chytli se to opět všichni, protože trendy letí a musí to točit každý, že jo. Já bych to taky natočil, kdybych měl kameru, jo, přiznám se. Jenže respektive já nemám kameru. No, nebo jakoby mám, ale takovou jakoby nefunkční moc. Oh my fucking god, dám já panujeme tu deagle. Ta zbraň větší než on, co to je za realičnost. Jo, a já jsem dobrý češtin. Na stej model je auto. Hej, to bude auto z toho, ne? Z Battlegroundu, jestli víte. Jak jsem ťukl, ne? Úplně, jedem. Ne, auta ne. Lidi z minulého videa víme, že já a auta v Robloxu fakt nejdou do sebe, takže jo, ale dobrý, já jsem to zvládl. Máme tu konec mapy. Yes, lidi, super, já jsem to dokázal. Yes, úplně jsem se bál, že jsem to tam musel ukončit, ale já jsem to fakt dal. Dámy a pánové, já vám moc děkuji za zhlédnutí do tohohle videa. Pokud se vám video líbilo, určitě zanechte like. Pokud mě ještě neznáte a vidíte třeba tohle video poprvé, podívejte se na kanál a prošustrujte mi videa a popřípadě dejte ten odběr. Děkuji vám za neskutečnou podporu. Blížíme se k 15 000 odběratelům, což je mega. Ty krásu, fakt za chvilku 20 000 a fakt mě mrzí, že jsem neudělal žádný speciál za 10 000, ale za těch 20 000 vám slibuju, že něco vymyslím a dodržím to. Jo, prostě já vím, já jsem nějak obešel speciál za 10 000, ale zase je pravda, že to není úplně, není to úplně potřeba ty speciály, že prostě je to takový už mainstream, ale zase je to takový poděkování, aspoň poděkování ve videu, to bych mohl udělat, no, takže já vám moc děkuju za vaši podporu, mějte se krásně, užijte si krásný zbytek vašeho dne, blíží se prázdniny, uzavírají se známky, přeju vám fakt krásný známky, fakt doufám, že všichni všem projdou, nebo všichni budou mít známky, který chtějí a pokud jste v devíce jako já, tak doufám, že jste si vybrali dobrou školu. Tak a tohle bude všechno, dobrá, fakt super motivace, bozy, fakt paráda, tyjo, fakt hej, tahle ta seriózní postava s jahodovým tyhle pláštěm, fakt je seriózní. No nic, mějte se krásně a u dalšího videa zase, čau.